Tak jedeme, kamera, akce! Krásný dobrý večer. Z jeho východu se na nás valí mrak jako Brno. Takže si nezapomeňte ty deštníky. Ale kdo ví, možná, že na nás bude pršet štěstí! Hlavně, aby mi nenamokl účes. To by měla radost moje kamarádka. Kadeřnice Raša. Takže, mějte se fajn lidičky a život je senta. Stop! To je moje milovaná rosička Kateřina. Hlásí v televizi počasí. Ne, že by byla po hledečku nějaká zavratná kariéra, ale při nejmenší všichni znají. Ježiš, to je dobře, že jsi doma. A se rádi jsi doma? Si nemyslíš, že nevím, že někoho máš na mysli. Ty mě ale vůbec neposloucháš. Ale samozřejmě, že tě poslouchám. Co jsi říkala? Počkej, jen se postřílím to komouřský komando. Seš auto jeden... No v pohodě. Seš jeden ty... To je směšnej věc. Seš auto ty směšnej... Seš auto ty směšnej větkomčíku. Tlustý žida! Rasisti! Rasisti! Tlustý žida! Rasismus! Rasismus! Puste žida! Rasismus! Jděte do hajzlu! Puste žida! To je rasismus! To na ní zvete! To je rasismus! Já na ní nezvu! Ona je těhotná! Ona je těhotná! Jste se zbláznila, ne? Vy jste se zbláznila! Tak se akorát uvolni a buď přirozený, jasný. Ahoj ti, pičo. Kde u tebe piča, ty dacane? Nazdar, pičo. Ty cikánskej zmetku! Proč jsi mě nedal těm šerifům, ty pičo? Vyndej tu peněženku, dacane, ale dělej. Tak si pro ní pojď. Chodíš do školy? No jasně, že ne, my jsme z Rumunska, my nechodíme do školy. Poručí tu Kubíčková špatná zpráva, odpoledne budete pracovat. O co jde? O Patrika Grossmana. Velký boháč. Tak je on uvízl v našich nepropustných sítích? Jo, a ta ženská, co snížil, dost podivně umřela. No, protože ji mohl necháte zabít. Nechcete z něj, doufám, vyrobit pedofilního úchyla. Víte aspoň, kdo za tím stojí? Dělej to moc chytře. Hlavně, že on je to včas fakturovat, že? Pate, prosím tě, přestaňme se obviňovat. Co pak to nedokážete z někoho vytáhnout? To se kurva nikdo neuží rostíme novinářka. Nic není jasný, ty bílej ksichte! Nač chodit kolem horký kaše? Jste až pokryt ve sračkách. Dobrý večer. Tak ještě jednou to zkusíme. Trošku mě tady vymažit kýny. Dobrý večer. Jiří Skopový, váš redaktor veřejnoprávní televize, tady na Nouselském mostě. Nouselský most je plný a ještě dlouho bude. A my tady budeme ještě asi 2 hodiny stát a budeme se vám v minutových intervalech vždycky hlásit. Takže nazdar. Bingo. Takže kde je ten váš biznis? Takže si dorazil. Polibek tam chyběl. No jako. Tu! Senatora, tu kakek je nekajáres! Me to máme našu na majdí kametu učne od kajeme, ta sada tu kajeme! Co tu bys tak jeres? Me džarova se promůša! Jsi žádnou nevybereš? Ne, to si děla žádnou nevybereš. Já to za tě mohle se zaplatit. Ale nejsi kuřik. Já. Ne, ty zatím máš, zatím mě to nenapadlo. Protože by to byla škoda. Hele, promiň, že jsem proti tobě tak mluvila v té televizi. Já jsem musela. Znáš to, že vím dceru. Tuká deští na široké deští. A teď mám pro vás, milí hajsesajtáci, úplnou pikantérii. Mezi bývalou policejní mluvčí Taťánou Jakubkovou a naší velice oblíbenou rosničkou, a to je Kateřinou, to skutečně vře. To si nechcete, abych vás ničila, tak se si přestaňte okamžitě ta. Nezlobte se, ale musím jít.
Nechte mě! Prostě ho necháš, rozumíš toho? Rozumíš toho? Necháš ho? Já ti říkám, uklidni se ty! Necháš ho, rozumíš? Jděte do prdela, ty se uklidni! Ty kurvo! Buď mi tady slíbíš, že se s ním přestaneš kurvit, nebo tě zničím! Au! Ty huso pitomá! Komu říkáš ty huso pitomá, víš, že já jsem? Nikam nebudeš, ty kurva, slyšíš? Ty huso pitomá! Hop, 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 tyrip, hop, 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 tyrip, hop, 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 tyrip, hop, hop, hop.